dělají místo, dovolení. Oni budeme tady, dovolení. Tak, uložíme. Uslíčka divoká letěla z vysoka, vypila nám vodu z našeho potoka. Slavnostním průvodem dětí z národopisného souboru Pálavěnka a Pálavánek, kteří nesli symbolicky vytvořenou a malovanou husu, byl zahájen sobotní program slavnostní svatomartinský Mikulov. Poprvé jsme mohli vyspovídat nově zvolenou starostku města Mikulov, paní Jitku Sobotkovou. Akce začala včera, 11.11., kdy jsme přivítali svatého Martina a slavnostně jsme vlastně otevřeli i svatomartinská vína v 11.11. Tento víkend je tady právě svatomartinský jarmark, spousta vlastně i hudební produkce. Můžeme se těšit třeba na koncert Tomáš Kočko a orchestr. Zároveň i na zámku, v hlavním zámeckém sále probíhá svatomartinský košt vín. Dopoledne vystoupil dětský národopisný soubor Pálavěnka a s Pálavánkem s dětmi ze místní základní umělecké školy Mikulov. A v programu je také možnost procházky historií po Mikulově. Turistické informační centrum si připravilo svatomartinskou husu s poznávání Mikulova, takovou soutěž vlastně pro děti i pro celé rodiny. A v kině samozřejmě je připraven potom pro děti i program, kdy bude vlastně vyprávění o příběhu svatého Martina. Takže opravdu si přijdou na své jak děti, tak i dospělí, kteří sem samozřejmě přijíždí především za vínem, za svatomartinským vínem. A moc nám k tomu přeje i počasí. Svatý Martin nepřijel na koni a já pevně věřím, že si to všichni tady v Mikulově nejenom tento víkend, ale i ten nadcházející užijí, protože svatomartinský Mikulov je od 11. do 20. listopadu. Čeká nás vlastně ještě příští týden ve středu koncert jazzový v rámci Blues Alive. Potom máme od pátku vinařský jarmark a i v sobotu 19. bude vinařský jarmark se svatomartinským rejem plným kejklířů a v neděli to potom vyvrcholí zase procházkou historií, která je možná a celkově vínem, veselým a přívětivým Mikulovem pro všechny. V úvodu programu vystoupil národopisný soubor Pálavěnka a Pálavánek. Co všechno si pro návštěvníky připravili? Děti jdou svatomartinským průvodem s husama, vezou husy, nesou takovéto ten věnec svatomartinský, no a potom vystupují vlastně v nějakém krátkém programku na pódiu. Vy jste vlastně připravili i takové tematické pásmo, můžete ho trošičku popsat? Pásmo jako takové, co jsme vystupovali na pódiu, to jsou prostě podlužácké vrtěné a je to pásmo hra na svatbu, jak si děti hrají na svatbu. Jinak jsme v průvodu jsme zpívali samozřejmě tematické písničky o husičkách a o té slavnosti. Kolik celkem máte dětí v souboru? Tak ve velkém souboru máme asi 18 dětí a ten malý souborek to je spíš taková přípravka, s těma ani nevystupujeme, to jenom vyloženě si hrajeme, rytmické hry, písničky a tak, a těch je nějakých 12-15. Jak často zkoušíte? Zkoušíme každou středu, hoďku a půl hoďku, podle toho, jak je potřeba, ale každou středu, jednou za týden. Odkud děti jsou, z jakých měst pochází nebo z jakých obcí? Většina dětí je z Mikulova. Ale máme tam i z okolí Březí, Dolní Dunajovice, tady z toho nejbližšího okolí. I děti si užili nejen své vystoupení, ale také celý jarmark. My tady vystupujeme se Zuzkou, se základní Zuzkou a vysli jsme husy husím pochodem. A potom jsme tady na pódium tančili naše tradiční tance ke svatému Martinovi. Co zajímavého vás pro děti jako tady na té slavnosti zaujalo? Zvířata. A jaké teda tady jsou, můžeš to popsat? Husy, slepice a kozy. Kromě zvířecího koutku také spousta dobrého jídla, rukodělných výrobků z keramiky, dárkových předmětů s vyobrazením vzoru místních moravských Chorvatů, vzory pocházející z Krového Límce a také samozřejmě cymbálová muzika a hlavně pak svatomartinské víno, třeba ze stánku Turistického informačního centra města Mikulov. Jaká svatomartinská vína dneska nabízíte? Svatomartinská vína nabízíme z partnerského vinařství. Nabízíme konkrétně dvě odrůdy bílé, z nichž jedno je veltlínské červené rané a druhé je Miller Thurgau.
Pak máme růžové Zweigeltreberose a modrý Portugal. K datu 11.11. se neváže pouze svátek svatého Martina, ale v České republice si připomínáme ještě další významný den. 11.11. si všichni připomínáme i Den válečných veteránů. Jehož symbolem je vlastně vlčí mák. A toto datum je symbolické, protože 11.11. v roce 1918 byla oficiálně ukončena podpisem definitivních smluv první světová válka. To je vzpomínka 11.11. na všechny válečné veterány, nejenom ti, kteří se zasloužili i o vznik Československa v roce 1918, ale vlastně vojáci, hrdinové v druhé světové válce a ve všech válečných konfliktech, i v těch novodobých, vlastně, ať už to byla válka v Perském zálivě, boje o Jugoslávii a celkově vlastně vůbec vzpomínka na všechny válečné veterány. Jihomoravské akce a zejména ty vinařské jsou velmi atraktivní pro lidi ze všech koutů České republiky v jakémkoliv ročním období. Svatomartinská vína jsou vlastně prvními víny daného aktuálního ročníku, které je možno ochutnat a prvními výsledky celoroční dřiny vinařů. Odkud jste do Mikulova zavítali? Přijeli jsme z Českého Těšína. A co vás sem přivedlo? Ochutnávka výborných vín. Co byste popřála mikulovským vinařům? Mikulovským vinařům bych především chtěla poděkovat, protože to, že to víno pijeme, ten skvost, na kterém oni ten celý rok vlastně pracují, je hlavně jejich zásluhou a tvrdou prací, láskou k tomu vínu a moc bych jim popřála, aby se jim i vydařilo to, co je teď následně ještě v té zimě čeká ve sklepech, aby se ta vína opravdu vydařila podle jejich přání a měli z nich radost oni a i my, až je potom budeme v následujícím roce pít. A hlavně ať se jim daří, ať jim přeje počasí, ať jim přeji i veškeré ekonomické okolnosti k tomu, aby ten zlatavý mok, boží dar, mohl zkrátka být tím nejlepším a mohli jsme ho i my samozřejmě užívat a pít.